Dobrý den, vážení diváci, a dobrou chuť, pokud jste se rozhodli během sledování následujícího snímku občerstvit. I když já bych vám raději doporučoval přenechat stravování na později, aby vám v nadcházející smršti poučení nezaskočilo sousto, jestli mi rozumíte. Dobrou noc, pokud jste se rozhodli během snímku usínat. Mou milou povinností ovšem je vás upozornit, že se vám to vzhledem k extrémně zábavným podmínkám, které kolem sebe film šíří, nemůže podařit, jestli mi rozumíte. A také sportu zdar, pokud jste se rozhodli během následujícího snímku cvičit. V tom případě vás musím upozornit na zákonité nebezpečí, kterému se tak vystavujete, neboť sledování tohoto filmu vyžaduje bezvýhradnou pozornost. Mohli byste zakopnout nebo narazit, jestli mi rozumíte. Tento výchovný film pojednává o pravidlech chování, která bychom měli dodržovat při pobytech na chatách i chalupách Asociace turistických oddílů mládeže. Asociace vlastní v současné době takových objektů 11. Dovolte mi prosím, abych je nyní postupně představil. Základna Pořešín, Kaplice. Kusalíno ve Vsetínských vrších. Polana v Beskydech. Chata Kamenka u Oder. Domeček v Dubicích u České Lípy. Základna v Janově nad Nisou. Dřevěnice v Dědově. Domek v Mezholezech na Domažlicku. Broumov u Tachova. Chalupa ve Sloupu v Čechách. Domek v Uherském Hradišti. Jak vidno, není toho málo. Ale přejdeme raději k představení dvou oddílů, které budou v našem filmu vystupovat a na kterých si názorně převedeme, jak se na chalupách správně chovat a čeho by bylo lepší se při pobytech vyvarovat. Prvním oddílem, který se nám dnes představí, je Tom naděje. Přátelství mezi členy oddílu je tvrdé jako žula a dále se upevňuje každodenními schůzkami. Z jejich řad se vám dnes představí Milouš, Čiperka, Světluška, Lulek a Ouško. Druhým oddílem je Tom Smrtihlav. Ve svém městě působí ve stylu přírodního živlu. V současné době je jejich klubovna opět zničena následkem programu poslední oddílové schůzky. Z jejich řad se vám dnes představí Zhnilouš, Cikáda, Kérka, Cip a Piraňa. A teď, když už znáte všechny kladné i záporné hrdiny, můžeme přejít k promítnutí filmu samotného. Thank you.
Vážení diváci, právě jste shlédli film, který vám měl ukázat příklad vzorného chování a na druhé straně také příklad odstrašující. Nebudeme zpochybňovat vaši inteligenci a naznačovat, který byl který. Je lepší pořádku milovné chování tom naděje nebo nespoutanost tom smrti hlav? A nebo snad máme tyto dva oddíly považovat za extrémy a správný příklad hledat někde mezi nimi? Každopádně doufáme, že náš snímek alespoň rozpoutá diskuzi o tom, jak se správně chovat při pobytech na chalupách. No a mně nezbývá nic jiného, než vám popřát, aby to vaše chování bylo co nejsprávnější. Jestli mi rozumíte.